musím říct, že z hlediska soupeřů, který je přidělil našim reprezentantům los, byl v úvozovkách, bych řekl, přívětivý. Takže první, Peťa Koukal, zahrál skvělý zápas na mezinárodním mistrovství Spojených států, kde porazil jedničku holandskou. Panga vlastně má holandského hráče, takže si myslím, že není to nepřekonatelná překážka a pokud bude hrát, tak jak jsem ho viděl ve Spojených státech, vlastně v Orange County, tak věřím, že půjde do dalšího kola. Když vemu naši nejlepší hráčku, Kristýnu Ludíkovou a její soupeřku Corrales ze Španělska, kterou jsem taky viděl ve Spojených státech, věřím, že při kvalitě Kristýny a její přípravy taky to nemusí být nepřekonatelná překážka. Nicméně mladé španělské hráčky jsou vždycky velice nepříjemným oříškem, nemají co ztratit, jak mladička Karin, tak i ta Beatriz Corrales. Takže nebude to jednoduché, ale věřím, že se to i Kristýně povede. Když si vemu Honzu Frelicha, tak doufám, pevně věřím v jeho zkušenosti a v jeho elán a nadšení. U něho smekám klobouk před tím, co vlastně dokazuje v poslední sezóně, v jeho odhodlání a v tom, jak chce do toho jít. No a z hlediska párových disciplín, bohužel měl jsem možnost vidět v akci japonské dvojice, mixerské dvojice a všeobecně jako japonský výběr, tak myslím si, že tam ta cesta je opravdu velice tvrdá. Neříkám v badmintonu ani v ostatních sportech, nikdy by se nemělo říkat, že nic není nemožné, ale bude to mít dvojice Kuba Bittman a Pětka Vášová velmi těžké. Takže můj tajný tip, kdybych to vzal ze čtyřech účastníků poměru utkání 2-2, přál bych si, samozřejmě by to bylo 4-0 náš prospěch do dalšího kola, a při obrovském nebo při opravdu dobrý souhře náhod bych to viděl 3-1, ale nechávám to 2-2. Sila určitě bude pokračovat, budou pokračovat společná setkání s těmi nejlepšími v Nymburce. Ale to další gro by mělo následovat v tom, že po těchto třech dnech, kterých nebude až tak moc, jak bylo doposud, že byly každý měsíc, dá se říct, ty tři dny v Nymburce a následně hráči se připravovali u sebe doma, tak i tady na tomto konkrétně mém letním kempu jsem měl rozhovor vlastně s adepty, kteří jsou ze severní Moravy, vlastně s Honzou Somerlíkem, s Tereskou Švábkovou a vlastně s Domčou Buzelovou o nějakými představě, že soustředění v Nymburce má být nějakým základem, kde dostanou nějakou inspiraci, nějaký úkol. Ale aby ten kontakt byl pravidelný, tak moje představa je taková, že trenéři Radek Otava jako asistent U15, který je v Českém Krumlově, a Markéta, která je v Praze, a kteří pokrývají mnohdy trenérskými aktivitami určitou oblast, nejenom v rámci regionálního sportovního centra, tak jak já, když tady bydlím na Moravě, tak samozřejmě je asi o hodně schudnější cesta, abych nabídl možnost toho, že dojedu do Klimkovic nebo na severní Moravu jednou za dva týdny, naopak nabídnu hráčům, aby zdůraznili rodičům, že by bylo nejvíc hodné jednou za dva týdny dojet do Brna na dělání nějakého individuálního tréninku. Z bližšího pohledu prvním takovým společnou akcí by mělo být to hlavní badmintonové soustředění, které je na konci srpna, kde by všichni hráči měli dostat od nás širšího výběru národní reprezentace, měli uslyšet a dostat tu jasnou představu o tom, prostě jakým způsobem chceme ten kontakt s něma mít. Ani v této sezóně, která nás čeká, není málo těch vrcholů. Prvním hned bude v říjnu až listopadu mistrovství světa juniorů do 19 let, kde podle posledního rozhodnutí díky grantu Světové badmintonové federace jsme se rozhodli zúčastnit i jako družstvo, takže minimálně není to akce pouze pro individuální turnaj, pro dva hráče nebo pro jednotky hráčů, ale chtěli bychom to jet jako družstvo. Tou hlavní akcí je samozřejmě potom březnu mistrovství Evropy juniorů do 17 let, kde by měly být ročníky 97 a mladší, no a premiérově v únoru se koná individuální mistrovství Evropy do 15 let, čili podle ročníku, když to vemu, jak ročníky 99 a mladší, tak ročníky 97 a mladší a nakonec i ročníky 95 a mladší můžou v této sezóně najít cíl, pro který by měly
bojovat. Máme za sebou první týden letního kempu z 8. ročníku, takový hlavní akce, kterou v letě pořádám. Byla to taková premiéra, poprvé vlastně to bylo bez mezinárodního trenéra. Na druhé straně jsem nesmírně rád, že jsem mohl mít na kempu skvělé trenérské obsazení, že vlastně v osobě jak Standy Kohoutka, asistenta reprezentačního trenéra juniorské reprezentace, tak i dvojice Toma Krejči, kterého znám dlouhou dobu jako aktivního a pravidelného účastníka těchto kempů, teď na té druhé straně barikády, a i Toma Vovsa, který pracuje v mé badmintonové školičce. Myslím, byla udělána velice kvalitní, dobré a hlavně trio trenérů, kteří měli účastníkům říct, že v těchto obrovských vedrech, které v tomto týdnu panovaly, jsem nesmírně šťastný, že všichni ve zdraví jsme to dotáhli do úspěšného konce, a myslím si, že pocity jak hráčů, tak i nás trenérů z toho byly velice pozitivní. Opravdu není to o tom, že badminton v této chvíli, stejně jako případná účast na mistrovství světa veteránů v září v Turecku, které není až tak daleko destinací, by mě lákalo. Ty Spojené státy bylo takovej, bych řekl, pro mě takovej impuls, když člověk tam byl a věděl, že u příležitosti Grand Prix Gold se na stejném místě na konci týdne dělá ten turnaj veteránů. Si to vyzkoušet, zahrát si. Se Zdenkem jsme se dohodli, že si zkusíme toho deblíka po x letech hrát dohromady, ale z hlediska sportovních priorit furt zůstává takovej ten cíl opravdu dát ten první maraton v životě. Těch půlmaratonů už v této sezóně bylo víc než dost, jak s Martinou, s mojí manželkou, pražský půlmaraton, tak pak olomoucký pro mě. Máme běžet 10 km na Ikran Prah vlastně na konci srpna. A pokud se odhodlám, nebo změnil jsem svůj pohled na maraton v tom, že tak jak jsem říkal, že ano, chci udělat maraton, ale chci to v nějakém čase, tak z hlediska opravdu serióznosti přípravy, pokud bych rád odběhl maraton v tomto roce, tak to bude maraton bez toho, že bych si kladl nějaké cíle časové. Tak jak jsem měl, že bych chtěl po 3 hodiny 30 si dát nějakou tu hranici ty přípravy. Začal jsem přípravu nejenom pod vedením tréninkového programu Martina Seberi, ale začal jsem běhat velice dobrou naší trvalkyni, která tady v Brně žije a pracuje, Šárkou Macháčkovou, a ta mě pomáhá skloubit ty intervalové tréninky s nějakou tou praxí toho režimu. Takže v poslední době jsem dost vyrostl z toho prostě zaběhnout nějaký čas a dát to jako prioritu. Takže pokud bude maraton na podzim, přemýšlel jsem o maratonu v Košicích nebo v Budapešti nějak na začátku října, tak prioritou, pokud bude účast, bude doběhnout a zažít si sám na sobě ten pocit.